Přeji krásný den, přátelé. 4. března roku 2024 jsem roubovala papriky. Roubovali jsme na vital papriku, takzvanou kopulací, a některé papriky vytvořily takový celkem nehezký kalus, nicméně všechny papriky se krásně chytily, takže máme pěkných 11 naroubovaných paprik. A já jsem vám dneska chtěla ukázat, jak to roubování dopadlo a jak se sundávají klipy, a ještě vám k tomu něco říci. Tak tady už vidíme, jak jsem sundávala klipy. Vidíte, že 4. března jsem roubovala a 17. března, až jsem sundala klipy z těch paprik. Je potřeba nejprve ty papriky mít v nějakém iglitovém sáčku nebo připraveném foliáku, skleníku, někde, kde prostě budou chráněné. A potom je potřeba po 10 dnech papriky odkrýt a nechat je chvíli jen tak. Oni tak jakoby zavadnou, vypadají, že to nezvládají možná trošku, ale je potřeba, abyste je nechali být a nechali je, aby se zase napřímili, což trvá tak 2, 3 i 4 dny. Je potřeba, abyste je dali hodně na světlo a dali jim čas, aby se takhle zvládli znovu nalít tou vodou, protože už nejsou v takové vysoké vzdušné vlhkosti, tak to musí zvládnout zase skrz ten stonek a právě skrz to naroubované místo. A až tohle to zvládnou, tak potom můžete sundat bez obav ten klip. A dávejte pozor, zkoušejte to pomalu, protože můžete si s tím klipem, pokud ta paprika ještě nedrží a není úplně dobře srostlá, můžete si tím to místo roubu poškodit. Tady vidíte už papriky přesazené v 500 ml kelímcích a trošičku jim dosvětlujeme, protože dneska tady nebylo moc světla, jsou tady pořád bouřky. No a pomalu nám najíždí roubování rajčat, které proběhlo 9. března. Po naroubování se uvádí vždycky týden až 10 dní, že by ty rostlinky měly být v iglitovém sáčku, což tady vidíte, že je to sundané. A takhle to vypadalo chvíli potom, co jsme to sundali, ten iglitový sáček. Ty rostlinky opravdu tak jakože si lehnou, jakoby zavadnou. Ale je potřeba počkat a vydržet opravdu i několik dní a počkat, jestli opravdu ty rostliny to zvládají nebo nezvládají, jestli se ještě nalijí vodou. Jedno rajčátko tak to úplně uschlo, tam to bylo úplně jasný, a všechny ostatní rajčata se krásně nalily zpátky. Takže opravdu to uchycení bylo 9 z 10. Tady už jde vidět, jak sundávám klipy. Důležité je, to bych vám taky chtěla říci, aby ty klipy opravdu neškrtily tu rostlinu. Jo, tady je potřeba, abyste jim vždycky dali nějaký čas na to, aby se zase nalili vodou, ale neměli by škrtit tu rostlinu, nenechávejte tam ty klipy zbytečně dlouho, protože jak budou ty stonky sílit, tak by ty klipy to mohly opravdu úplně zaškrtit. A tady už je prozatím moje poslední roubování. 15. března proběhla zkouška roubování do roštěpu, a vlastně rajčat na bramborovou podnož, což jsem si myslela, že bude hračka, a ve finále to byla úplně asi to nejhorší roubování, které bylo. Ne, že by šlo tak těžce, ale jak vidíte, tak potom takhle to prorůstalo, podrůstá tam ta podnož, dokonce mi to vytlačilo ten klip, ale vypadá to, že se to chytlo, přestože to teda vůbec nevypadá hezky, tak vypadá, že se to chytlo. U něčeho to vypadá spíše, že do toho začala ta rajčata kořenit, než že by se to uchytilo, a že by to srostlo v tom místě. Nicméně to vypadá, že nějaký srůsty tam jsou, všechno to krásně drží. Takže já budu pokračovat dál v tomto pokusu. Tady jdou taky vidět ty kořínky, když se podíváte. Tak tam jsou vidět takové jako kořínky, jak to rajče se dělá ty kořínky bokem. No a tady mi ta podnož vytlačila úplně ten klip, takže nebylo ani potřeba tolik času na to srůstání. No, nicméně vypadá to, že to všechno žije, že to všechno bude nějakým způsobem dál fungovat. Brambory veselé prorůstají, takže já jim dám pár dní těm bramburkám a zkusím je už dát do velkých květináčů, aby si začali dělat, co potřebují. Já se s vámi loučím, mějte se krásně.